Dnes je mým hostem v pořadu Nádherná bohatá srdcem paní Irena Pribelská. Já vás vítám na Orlíku, dobrý den. Dobrý den. Tak vy se zabýváte nejenom výrobky ze sena, ale vy provozujete takovou různou kreativní činnost. Jak jste se k tomu dostala? Studovala jste třeba nějakým způsobem umění nebo něco v tom smyslu? Ne, to v žádném případě nic jsem takového nestudovala, ale vlastně moje babička, moje mamka mě vždycky vedly k takovým těm ručním pracím, nauce háčkovat, nauce vyšívat, sedni si k mašině, koukej tohle, máš ruce, přišij si knoflík sama a tak dále. A můj tatínek byl zase šikovný na ruce, takže tomu jsem musela podávat hřebíčky, tlouct kladívkem, pomoct tohle podržet a člověk to tak nějak zvládnul vlastně už jako v dětském věku a pak to prostě přišlo v takový nějaký zařiď si byt, udělej si tohle, tohle se mi líbí, to nemůžu sehnat, no a tak přišli na radu ty ruce a ty ruce to pak už nějakým způsobem dělali sami, no. Takže žádná škola, nebo čím jste vlastně původním povoláním? Já jsem učená prodavačka, dělala jsem to pár let, pak jsem prošla spoustou jiných zaměstnání, ať to bylo šití, ať to bylo uklízení, v době, kdy byla dcera malá, že jo, člověk se musel nějakým způsobem vlastně zajistit to, aby člověk pro ní dojel do školky, do školy a tak dále, takže jsem toho prošla strašně moc a vlastně co jediný bych chtěla dělat dál, co jsem kdy dělala, byly zahrady a pěstování kytek a takový to, co prostě různě roste venku a z toho vlastně vyplývá i ta moje láska k tomu senu, kdy vlastně já to seno ráda usluším a pak si z něj ráda něco dělám. A ještě než se dostaneme k tomu senu, tak se zeptám právě na ty zahrady. Vy tedy se věnujete i přímo zahradnictví, pěstujete nějaké kytičky? No tak jako mám mirovicích klientelů, chodí si ke mně na jaře pro sadbu, jsou to lidi, kteří jsou s těma sazenicema spokojení, protože vlastně to sadba nerychlená, to znamená, že je pěstovaná ve studeném skleníku, takže ty lidi to potom bez problému můžou dát ven, aniž by měli obavy, že jim to namrzne nebo že jim to nějakým způsobem umře, když to tak vemu. A co se týče zahrad, tak já prostě bez zeleného být nemůžu. A je to i o tom, že ty kytky ráda sázím a strašně ráda dělám lidem hezký prostředí kolem baráku, kolem toho jejich bydlení, ať je to výsadba nových zahrad, ať je to něco z toho původního, co oni tam měli, takže spousta lidí si koupí novou rostlinu, neví kam to dát, tak mě zavolají, nebo se dohodneme, nebo přijdou na radu, přinesou nějaké rostliny, vlastně já mám i doma, takže vlastně se polozásobuju ty svoje realizace a prostě mě to baví a je to vlastně moje žití od jara do podzimu. Takže vy to máte prostě v sobě, ten cit pro tu realizaci těch zahrad, protože ne každý to třeba umí, ne každý má proto ten cit. No tak asi jsem to zjistila po mamce, protože mamka je vyučená zahradnice, ač to teda nikdy nedělala. Nevím, proč to nedělala, asi to tenkrát nebyla nějaká velká móda. Dělala celý život něco úplně jiného, než čím se vyučila, ale já si pamatuju, když jsme přijeli na chalupu, tak první, co bylo, se musel vyndat nákup, uvařit oběd, upéct buchta a jít vyplej záhony. Což teda pro mě bylo úplně něco příšerného, kdy za vratama stáli kamarádi a čekali, až já dopleju. Mezitím oni museli domů a já jsem mohla jít ven. Bylo to zajímavé dětství, ale vždycky jsem říkala, já až budu velká, tak si v životě na kytku nešahnu, protože to je trest. A zhruba, nevím, ve 20 letech jsem si koupila první kytku do svého nového bytu a ta kytka tam začala kvéct. Naše máma mi vždycky říkala, holka zlatá, z tebe něco jednou bude. No, tak nakonec ve finále to dopadlo tak, že jsem přirejpla kus záhonu, tadyhle jsem dala květník, tuhle támhleto. No a nakonec dcera prohlásila, že kdybych mohla, takže bych zasadila kytky do komína. A jakou máte třeba vy nejoblíbenější kytku? A jaká kytka je podle vás taková nejsnažší na pěstování? Třeba letnička, když chce mít někdo hezký záhonek? Ježíš, těch letniček je strašná spousta. Tak jako já tvrdím jedinou věc, spousta lidí tu rostlinu nemá ráda, ale nejlepší na pěstování je afrikán. Ten když zaschne, tak mu zalijete, on se natáhne zase zpátky, vykvete.
což dneska jiný balkonovky neudělají, když zaschne verbena nebo zaschne surfínie, tak to se s tím může člověk rozloučit. Jako není to kytka prostě pro lidi, kteří nejsou doma. Takže u vás by se vlastně dalo říct, že váš koníček se stal i vaší prací. I když nejste vyučená zahradnice, tak prostě pro vás je to koníček a zároveň ta práce. No asi tak, no. Já tomu říkám asi tak, že spousta lidí na to studuje a ve finále neumí tu kytku pořádně ani zasadit a já to, co já provozuju, tak když se mě někdo zeptá, jakou mám školu, tak řeknu, že mám 20-letou školu života. A vy jste tady už zmínila, že máte nějakou klientelu v Mirovicích, takže vy asi pocházíte z Mirovic? Ne, já nepocházím z Mirovic, já pocházím z Příbrami, ale do Mirovic jsme se nastěhovali, je to zhruba asi 12 let. Vyplynulo to tak nějak z té situace, která nastala vlastně, když dcera odešla studovat do Tábora a vlastně do Příbrami jezdila přes Mirovice, což byl paradox, takže jsme nakonec konstatovali, že budeme muset se asi odstěhovat do rodinného domku, který je po mým tatínkovi, takže v tom jsme zakotvili, během 14 dnů jsme se sebrali, vzali psi, nábytek a odstěhovali jsme se na ves. Tak a teď už se konečně dostaneme k té vaší velké zálibě, k tomu senu. A vy vyrábíte z toho spoustu krásných věcí. Nám jste třeba tady tenkrát, musím prozradit, poslala takové krásné myšky všem. Ale oni to nejsou úplně obyčejné výrobky, protože vy jste dostala vlastně na to tu ochranu známku Prachensko regionální produkt. Tak možná už jste to zmiňovala v úvodu, co vás přivedlo přímo k těm výrobkům z toho sena. Výrobkům ze sena, tak se seno, že jo, seno, co to je? Seno je prostě posekaná tráva, která se usuší a používá se všemožným způsobem od vycpávání strožoků až po krmení, případně po destýlku. A já jsem kdysi dávno, je to možná hruba 6-7 let, na internetu našla v Rakousku slavnosti sena. Tak mě to docela zaujalo, tak jsem na to teda najela, zjistila jsem, že z toho sena se dají dělat neuvěřitelné věci. Od velikých věcí až po takovýhle malinkatý myšičky, srdíčka, dekorace, cokoliv jiného, tak jsem šla do Oby, koupila jsem si jeden pytlík sena, protože zrovna v té době nikde žádný seno nebyl. A kusila jsem myš, no, tak první myš dopadla strašně, druhá už byla lepší, a pak přišla kamarádka a povídá mi teda holka, co to zkusit dělat ve velkým. Tak jsem se do toho dala. Co všechno z toho sena vyrábíte, nebo jaká zvířátka už jste zkoušela? No tak hlavně jsou to domácí zvířata, že jo? Kočky, myši, koťata, prasátka, zajíci, husy, kachny, labutě, prostě to, co je venku v přírodě. Pavouka jsem dělala, hady dělám, je to prostě strašná spousta, nejenom zvířátka, ale jsou tady i jiné věci, dělám z toho kočárky, dělám vozíky, dělám selky, koně, to, co mě zrovna momentálně napadne. No. A jak dlouho to tak trvá, než to vyrobíte? Ono je to asi podle velikosti a musíte na to mít asi dost trpělivosti. Tak já už vzhledem k tomu, že už těma rukama už to tak nějak zvládám, to zatočit to seno, tak ono záleží na té velikosti, že jo. Samozřejmě, když malá myška mě bude trvat se vším všudy od stočení sena až po to nalepení toho posledního fousku 40 minut, tak taky velký zajíc, který má v průměru 50 cm, mě trvá 5,5 hodiny a to pak prostě odpadnu, protože ruce necítím a pak ještě přijde zase další to zdobení a takovýhle tyhle ty věci, takže slepice mi trvá, nevím, suma sumárum hodinu, zase jenom je to o tom stočení toho sena, o tom utažení, ale potom tam člověk tomu musí to nějakým způsobem doparádit a to už potom zabere trošku víc času, protože to člověk musí nějakým způsobem dát tomu výraz, že jo. To je z toho sena je to vlastně prototyp, je to prostě věc, která nemá žádný výraz, žádný tvar a teď já musím vymyslet, protože každý ten kus je originál, každá to zvířátko je jiný a já mu musím dát nějaký výraz, aby to bylo to, co já chci. To znamená, že kočka musí být kočka a nemůže z toho být pes, což teda psa kočku jsem taky vyrobila, ale smála se celá rodina. Pak to nakonec se tomu dalo něco úplně jiného do tváře a vzniklo z toho prasátko. No prostě je to takový zajímavý. No. Jednou vemu do ruky seno, udělám kouli a zjistím, že a pozor, a z toho by mohlo být vejce a mělo to být původně, to měl být nějaký úplně jiný zvířátko. Rádio Orlík. Nádherná, bohatá srdce. Nádherná, bohatá srdce.
Mým hostem je dnes v pořadu Nádherná bohatá srdce paní Irena Prybelská. A mě by zajímalo, na co jste třeba nejvíc pyšná z toho, co jste vyrobila ze sena. Já nevím, je to asi ta moje amálka. To je labuť, kterou jsem dělala na certifikaci. Ta opravdu teda dala zabrat. A pak asi na ty koně, protože jako koně dělat, to má 4 nohy, používá se na to seno, ne otava, na tyhle ty drobné věci já používám otavu, která je měkká, tvárná, když to seno takový musí být tvrdý a to se strašně špatně stáčí a strašně špatně se to utahuje. Takže ten kůň je pracnej a po každý z něj vyleze něco, jak říkám, úplně něco jiného. No. Jednou z toho je osel, po druhý z toho je nějaká mula a ty koně jsou prostě trošku pracnější a když teda se mi opravdu povede udělat nějakého tvarově pěknýho koně, tak to si poplácám po rameni a řeknu si teda holka zlatá, dost dobrý. A jak se vám vlastně podařilo získat tu ochrannou známku Práchyňsko regionální produkt? Bylo to v době, kdy tady v rádiu byla paní Chládková, která tady mluvila o tom, že se něco takového na Práchyňsku chystá. Já jsem nevěděla ani, co to je, takže jsem podle jejich rad najela na jejich stránky a prostě jsem se přihlásila. Obratem mi bylo řečeno, že ano, že to je světový, že ať nikam neutíkám, ať vydržím. Takže vlastně po tom zasedání té komise mi byl ten certifikát udělený a já vlastně jsem ráda, že ho mám. Není to značka, která by zvýšila prodejnost, která by nějakým způsobem mi přivedla zákazníky, ale je to spíš taková ta satisfakce za to, že něco dělám rukama. Už se mě na to pár lidí ptalo, co mi to přináší, jestli se mi zvedl obrat, nebo jestli těch lidí u vrátek mám zástupy. Nemám, ale je to prostě to zadosti učinění, že někdo uznal to, že něco se dá vyrobit vlastníma rukama od začátku až do konce, s vlastním nápadem, bez použití forem, bez použití prostě nějakých různých nástrojů. Takže jako to je vlastně takovej ten můj pocit, že ten certifikát mám a jsem za něj ráda. A spoustě lidí to něco řekne, spoustě lidí samozřejmě ne. No. A jezdíte třeba prezentovat, prodávat své výrobky i někam na různé trhy? Tak jezdím, mám ráda dobový trhy na různých hradech, zámcích, tam přece jenom ty lidi, kteří tam přijdou, jdou za něčím přírodnějším, než třeba ve městě na nějakém trhu každou sobotu proběhnu, koupím někde kousek nějakého jídla a letím domů, tak tam zase já nejezdím, nemám ráda trhy, kde se pohybujou stánkaři z jiných států, a protože to moje zboží vlastně vedle nich tam nepatří. Jo, to je věc, která potřebuje mít svoje místo a je to ruční práce a ta prostě patří na nějaký určitý vymezený trh nebo jarmark, nebo jak bych to řekla. Takže ráda jezdím, ale říkám, je to vybírám si podle toho, jak je to daleko, jaká je tam návštěvnost, jaký jsou reference. A protože přece jenom člověk, když tam pak jede 110-120 km daleko a prodá dvě věci a ještě zaplatí za pronájem toho prostoru, tak pak ve finále zjistí, že kdyby seděl doma a motal se nosil jen tak pro radost a rozdával to známým, tak na tom bude 100x líp. A jak získáváte materiál? Materiál, no, tak to jsem známa jak falešná pětka s materiálem. Tak jako už mám lidi, kteří mi posečou zahradu, nejradši to mám, když sečou kosou, takže mi zahradu posečou, já si tam dojedu, seno si za mokra přivezu k nám na dvůr a tam suším, vždycky nechám jednou zmoknout, protože jak se říká, že každý seno musí být jednou mokrý, pak to nacpu do pytlu, strčím do kolny a čekám, až přijde řada na další pytel a říkám, něco mám tadyhle z jihu, z Varvažova, něco je od nás Mirovic, něco je prostě, jak do známej, něco z Horose, vždycky mi to někdo nabídne, protože dneska nikdo seno nechce, že jo, dneska tráva roste jako blázen, seče se 3x, 4x za sezónu a co s tím potom, že jo. Máte pořád dostatek sena? Jo, nemám. Moje krédo je, Jirenka nemá nikdy dost ničeho, takže nemám. Hlavně vždycky musím počítat s tím, že když mám velkou zakázku,
třeba teďko na Velikonoce toho bylo docela dost, tak jsem s hrůzou trnula, jestli mi vystačí Otava, sena tam mám dost, protože přece jenom ty výrobky z toho sena, který dělám, tak ty jsou takový spíš okrajovější, ale tahle ta drobotina se dělá z té Otavy a to já už jenom chodím a počítám pytle, jestli výjdu do prvního zeleného, kdy se poseče. A říkám, když nemám 10, 12, 15 pytlů pod kolnou, tak prostě nemůžu začít dělat senu, protože nevím, kolik toho bude. Takže když by pak v létě někdo nevěděl, co se senem z Otavou, tak vám to může přivez do Mirovic. Přesně tak. Ano, jako žádný, musí být samozřejmě, ta, musí to být pěkná Otava, nemůže to být žádný, já nevím, žádný klackovatý. Prostě to jsou určitý věci, určitý druhý sena. Říkám, to je, já už jenom šahnu na seno a vím, jestli se s ní bude dobře dělat nebo ne. Už to přece jenom člověk v té ruce nějakým způsobem má. Tak a aby z toho měli něco taky naši posluchači, máte nějaké internetové stránky, na které se třeba můžou podívat a vidět ty vaše výrobky? Tak stránky mám samozřejmě www.iris-animal.tv.bs.cz. Tak já tady moc děkuji za krásný, zajímavý rozhovor a ať se vám dál daří. Děkuji moc a vám přeju taky mnoho úspěchů. Mým hostem byla dnes paní Irena Pribelská.